hodně až 15 pík má v sobě. Cože? Vytáhnout, já čekám, že prostě jde. Mám slíbený hoták. Dobrý, ale sáně si se pošli s tím. Tak, ale je to záběr. Ale nás by měli, že já jsem malej! Taky běží to, jo? A co mám dělat? Koukej do toho okýnka, běží to. Nemám tu přibližovat nic, jo? N a m o. Na moláci. Na moláci, na peruci. Jo, Tači, nech to tam. Víme, jak práci. 14.20. To vrátím. 26.7. Přátelé, milé dámy, milí pánové, je mou milou povinností zde přivítat jednu z nejlepších pražských kapel, kterou určitě my všichni přivítáme velkým potleskem, pískotem a dupotem. Jde o kapelu NAMO! Děkujeme moc. Dovolte, abych představil, mě si dovolím říct, že znáte. Já bych si dovolil představit ještě mý kamarády. Na solovou kytaru je to Lojza. Na bicí je to Milan. A samozřejmě v neposlední řadě náš slavný Karel Bachová kytara. Ryze amatérská skupina, hrajeme pro svoji vlastní potěchu. Toto naše vystoupení je vlastně první vystoupení oficiální. Takže já samozřejmě bych vás tímto chtěl ještě pozvat. Samozřejmě pozvat na parket, protože jak říkám, my jsme profici, nehrajeme k poslechu, hrajeme samozřejmě převážně k tanci a proto tímto hráči. Vyzývám, pokud máte půl, pomůže vás naše některá písnička trošičku rozhýbe, můžete samozřejmě